Mě to tam zapadlo. No na zuby pere. Každý, já se to mám akorát. Jaký tap? Hlavní. Jaký tap? Tady. Tady tata! To chtělo být moje. Hlavní hokej, mám. Hlavní hokej. Dáme tata. Hora máš tata? Úplně nahoru, hej, tu úplně nahoru, co jsem takhle míhal, úplně aj. Jo, Takhle krásně sněží. Mami! Ještě netrnat, jak spadaj, úplně dozadu nahoru, jak to tam takhle úplně míhá. Terka ten dínko. takhle má velká propadá jiná. To jsem tam... Holky, tohle dám na YouTube. Tebe, jak si dám... Tebe!